Krásný den. Víte, jaký je vůbec nejčastější problém, se kterým se potýkají studenti angličtiny? Z mé zkušenosti je to neznalost slovíček. Víte, gramatika je vždycky až druhotná. Na prvním místě je vždy slovní zásoba. Protože se špatnou gramatikou, ale dobrou slovní zásobou se domluvíte. Ale naopak to nefunguje. Problém je, že většina studentů se slovíčka neučí pravidelně, systematicky, po malých dávkách, ale naopak spíše nárazově a hodně slovíček najednou. A výsledkem je, že většinu z nich potom zapomenou. Druhý problém, který je ale ještě závažnější, a viděl jsem je u spousty lidí, které jsem vyučoval, je ten, že často neznají ta opravdu důležitá, základní slovíčka a namísto toho znají různé výrazy z učebnic. Proto jsem kdysi začal pro tyto své studenty sepisovat seznam nejdůležitější slovní zásoby angličtiny, kterou když ovládnete, tak máte napůl vyhráno. Protože v každém jazyce existují slova, která jsou nejběžnější, která se používají denně, pořád a z nějakého důvodu se na tyto slova ve školách a v kurzech nezaměřuje pozornost. Neprocvičují se soustavně a místo toho se učí pořád něco nového. Je sice moc fajn se učit nové věci, jenomže lidé zapomínají ty důležité základy a učí se nějakou nástavbu, která se jim potom zbortí, když ty základy nemají. Proto jsem svým studentům vytvořil tabulky nejdůležitější slovní zásoby. A osobně jsem byl velmi překvapený, jak moc jim pomohly zlepšit jejich komunikační dovednosti. A protože mě potom mnozí žádali, abych jim vytvořil další, postupně jsem udělal takovou sérii tabulek, které jsem rozdělil podle slovních druhů a rozhodl jsem se je nabídnout všem zcela zdarma, protože mě v tom podpořili mí vlastní studenti a jejich zlepšení v angličtině. Když zjistili, jaká slovíčka mají znát především. Chcete-li mít tyto tabulky doma i vy, stačí, když kliknete na odkaz ke stažení a máte je za pár okamžiků na mailu. Postupně vám zašlu i další tabulky, jak je budu vytvářet. Kdyby se vám stalo, že vám e-mail s tabulkami nedorazil, zkontrolujte si prosím složku pro hromadnou poštu ve vašem e-mailu. Já vám přeji hodně úspěchu ve studiu angličtiny a pokud tabulky slovíček budou tím, co vám pomůže na vaší cestě, budu velmi rád. Děkuji.